Vítáme vás na našem kanále. Máme v Německu. A dnes zůstáváme v 7. patře a podíváme se do kapsičky číslo 13. Takže jdeme na to. Jdeme na to. Dobrý večer, Kačko. Dobrý večer. A dneska jsme teda v 7. patře, že? Jo. Kapsička číslo 13. Jdi na to. Tak, co to tam bude? Znova. Opět krátké. Byla kačko, svůj úkol najdeš ve školních deskách. Dobře, tak jdem na to. Ano, kačenka už je v dětském pokojičku, připravená u své školní brašny. Kterou vánočně ozdobila, že? Vánočním stromečkem. Je, a vy máte nějaké nové desky, že, Kači? Ukážeš dětem? Ty jsou krásné, ty jsou jenom na matematiku, ne? Jo. Ok, ty jsou ale pěkný. Jo, a Kačenka už našla obálku. Co je? Co je? Co je? Kačenka má před sebou teda svůj úkol, který objevila v aktovce. Je to úkol teda od Mikuláše a úkol teda obsahuje dva papíry. Jeden papír je úkol, který si teď musíme teda přečíst, co máš udělat. A druhý je obrázek, který budeš k tomu úkolu taky potřebovat. Ano? Takže Kačenko, můžeš teda číst, co je tu napsaný. Najdi a zakroužkuj. Ano. Červeně salát první zprava. Dobře, takže rovnou si vemeš červenou, ano červeně, a červeně musíš zakroužkovat salát první zprava. Ano. Přesně tak. Pravá strana je tam, ano, proto první salát zprava. Vpravo už jiný salát není, viď? Ne, akorát to pomrkne. Přesně tak. Modře. Red. Teřu. Red kvíčku. Třetí zprava. Přesně tak. Red kvíčku třetí zprava. To ne. Takže pravá strana je tam a třetí, jo? Takže třetí řetkvičku. No, takže zprava, tady je pravá strana a třetí řetkvičku, jo? Takže třetí řetkvičku zprava. Zprava, to je první, druhá, třetí. Ano. Třetí řetkvičku zprava máš zakroužkovat. A jdeme na další úkol, a to sice? Zeleně, jablíčko první z hora. Ano, první jablíčko z hora. Buď můžeš mít z dola, to je ze spoda, ze zdola, z dola. A nebo z hora, tady je z hora. Takže ty máš mít jablíčko první z hora. Přesně tak, ano. První jablíčko z hora je tohle jablíčko. Přesně tak. Ano, správně. Žlutě jablíčko druhé z dola. Ano, přesně tak. A teďka máš udělat z dola. První nebo druhé? První. Tady je napsáno co? Druhý. Druhé, ano. Přesně tak, ano. Ano, a poslední úkol je? Růžově prostřední mrkev. Ano, takže to není tak těžký, že? Prostřední mrkev. Tam je vlastně v podstatě jenom jeden úkol, prostřední mrkev za kroužku, nebo dva, mrkev a prostřední, viď? Ale tam, kde už je napsáno zhora,
jablíčko a ještě první, nebo druhé, nebo třetí, tak už je to těžší, viď? Jo. Dobrý. Tak my budeme to trénovat ještě i potom později, protože nám to ještě moc nejde, viď? Tenhle ten úkol je opravdu těžký a doporučujeme všem dětičkám, aby ho trénovali. A maminka ještě chtěla ukázat ještě takovou jednu důležitou věc. A to je tady, že zhora se píše se s, jako spadnout, a z dola se píše mit z, viď, mit z. Jo, takže se a z. A tady ještě něco napsáno. Ano, a tady ještě o něco. To v, tak otoč list s od obrázkem. Ano, takže Kačenka otočila list s obrázkem. Hledej v botníku. A máš hledat. Botníku. Přesně tak. Tak Kačenka se jde podívat do našeho botníku. Víš, počkej Kači, maminka to se posvítí. Aby jsme v tom botníku něco viděli. Ale moc to, ať se s tebou nepřevrátí, je to někde dole zlato. Jo, já jsem jí to schválně nedávala moc vysoko. Nevím teda, jestli něco vidíte. A už to máme? Nemáme? Nemáme nic? No kde to je? Ty jsi to nikam dala? Kačka se dala. Mikuláš nám odnes dárek, jako. Kačka ho musela někam přestěhovat a my nevíme kam. Tak Kači, kam jsi dala ten dárek? Tak jsem na to teda zvědavá. Kam Kačka? Kačka si zahrála na Mikuláše, aby o tom maminka nevěděla. A někam ten dárek ukryla. Kam? Musíš rozsvítit, já nic nevidím. To se podívejte, kam Kačenka ukryla dárek. No, tak. Co na to říct, že? A jdeme ho rozbalit do pokoje. Tuštičky! Yeah, tuštičky dostala! S gumama. A toto, víš, co to je, Kači? Tepevné pistole. To jsou tyčinky do tepevné pistole. A já jsem totiž chtěla Kačenku naučit vyrábět sněhové vločky pomocí... Že Tereza? Tereku! Kačenka už ořezává. A jak jsme slíbili, ještě vám ukážeme sešit na francouzštinu. Kačenko, ukaž dětem, jak vypadá tvůj sešit na francouzštinu. Tenhle. Ano, tak já to tady neumím správně přečíst. Nějaký la petite pire. La petite pire. No, je to první část, viď? A dneska má teda Kačenka úkol. Maminka teda jako neumí vůbec francouzsky jako ani slovo. Akorát teda vím, že se řekne žena nebo paní, se řekne madame, viď, Kačko? Ano. A Kačenka už dokonce ví, jak se řekne třeba Ježíšek nebo Děda Mráz, říkala, nebo Weihnachtsmann, viď? Ano. A jak se řekne? Povídej. To je Père Noël. To je ten Ježíšek, jo? Tak to je on, jo, přátelé, tady jde. Jakže se to řekne ještě jednou? Père Noël. Ještě jednou? Père Noël. To je síla, jo. Kačenka vám tady chce ukázat, co si přeje k Vánocům. Takže, Kači, co to teda je? To jsou tušky. Ano.
Bleistift, tahle tuška. Hrad. Telefon. Bombony. Playmobil důl. To je jaký kůň, jo, si přeješ? Jo, to je kůň. Jako velkýho koně, opravdovýho? No tak to, aby Ježíšek jako to. A do bábí. A ještě no. Lepidlo, panenku, hůlku, balon, vlak a kytku. No máme tohle skromné dítě, přátelé, takže ahoj. Ahoj. Ču, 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 ču. A to je Playmobil hrad.